Martine, považuješ se za kavárenskýho povaleče? No, v jistém smyslu ano. Jako kavárny miluju. Vlastně už od studií jsem trávil hodně času v kavárnách. Tak není to tak, že bych byl každý den v kavárně, ale mám své oblíbené kavárny, kam chodím občas jednak s přáteli. A občas zajdu sám do kavárny a sám tak medituju u kafe a trávím nějaký čas v kavárně. Občas si dám od kavárnách i pracovní schůzky, ať už na natáčení, jako je, když člověk natáčí něco s respondentem, tak je to mnohem lepší pro nějakou pohodovější reportáž, to lepší v kavárně než v nějakém ruchu na ulici nebo v nudném prostředí kanceláře. Jak vnímáš pražskou kavárenskou scénu? Vnímáš třeba nějakou její proměnu za poslední dobu? No určitě, myslím, že ty kavárny se hodně vyvíjejí. Já si pamatuju ještě jako za socialismu, jaký byly kavárny, jako nudný, většinou komunistický, navíc komunistický styl kombinovaný s tím stylem těch 80. let. A navíc těch kaváren nebylo moc, bylo jich pár, které zůstaly jako vlastně ještě z první republiky. Tak potom ty kavárny, které známe ze současnosti s tím starožitným ošuntělým nábytkem s patinou, tak ty myslím, že začaly přibývat až v 90. letech. A myslím, že ta kavárenská kultura u nás se hodně změnila. I oproti tomu, co tady bylo za první republiky. Tak už tady není tolik těch kaváren s těmi dorty a takový ty kavárny klasický s těmi číšníky ve smokingu. Mně napadá, že tady je ten rozdíl mezi kavárnou a hospodou pro tebe. Tak hospoda mě vždycky spíš připomínala, buď to je to restaurace, hospoda, kde se současně jí. Kavárna většinou není restaurace, kde je velký výběr jídel. A nebo hospoda je zase naopak pivnice, kde se vyloženě čepuje pivo. A já si myslím, že ten rozdíl je spíš v tom, kdo do těch zařízení chodí. A který ten typ těch kaváren máš rád ty? Spíš ten s těmi dorty nebo takový ty studentský? Já mám radši ty, jak říkáš, studentský. Já mám radši ty kavárny, které jsou na půl bary. Protože to samozřejmě do těch kaváren chodím i večer. A večer většinou člověk nejde do kavárny kvůli tomu, aby si dal dort. Takže mám rád tenhle typ kaváren, ale pro mě je strašně důležitá jedna věc v kavárně. Kromě dobré kávy a dobrýho vína, tak je pro mě v kavárně důležitý ten interiér a ta atmosféra. A to je jako něco, co ta kavárna, myslím, že si pěstuje delší dobu. Myslím, že může mít dobrýho architekta, který dobře navrhne kavárnu, ale ta kavárna si musí získat nějakou atmosféru a ten interiér, myslím, se často buduje i několik let.